Dámy a pánové, sledujete? Sledujete? Já vám budu vyprávět pohádku. Vy prosím vás, dělejte jako, že jste děti. Nebojte se třeba cucat palec, jo. Nebo, já nevím, vy třeba máte tu fajfku s tím krekem, tak dělejte, že to je lízátko, přesně tak. Ale už se uklidněte, chovejte se jako ty dětičky a poslechněte si pohádku o 13 důchodech. Byly milé děti v jedné malé zemi, kdesi v srdci Evropy, kdysi dávno ještě před volbami, dva relativně spokojení občané, tatínek a maminka. A ti měli, budete se divit, dva relativně spokojené občánky, Jeníčka a Mařenku. Děti, tatínek od rána do večera pilně pracoval v továrně, kde zaměstnával spoustu dalších lidí. Lidé měli tatínka rádi, protože jim dával práci, slušně jim platil a ještě za ně poctivě odváděl sociální a zdravotní pojištění. Tatínek zůstával v práci trošku déle než jeho zaměstnanci a tak tam byl často i do noci, kdy už všichni dávno odešli. Domů se pak vracel hodně pozdě a maminka mu často tak žertem spílala: ty se jednou upracuješ, ty můj malej továrníčku. Jednoho dne, děti, se před továrnou objevil velký billboard a na něm nápis Lepší život pro obyčejné lidi. Nad nápisem byla fotografie tlustého pána s bradavicí na obličeji tak velkou, že přes ní ani nebylo vidět, jaká je to svině. Lidé stáli pod plakátem, četli si nápis a říkali: ano, ano, chceme lepší život, my obyčejní lidé. Vždyť tady 8 hodin makáme. Tak makáme tak hodinku, ale musíme sem 8 hodin chodit a to není spravedlivé. Tatínek plakát viděl, ale nevěnoval mu žádnou pozornost. O týden později, děti, se tam objevil plakát nový. Pořád na něm byla ta samá svině, ale nápis se změnil, stálo tam 13. důchod ze zisků ČEZu. Lidé zase stáli pod plakátem a říkali: ano, ano, chceme 13 důchodů, vždyť poctivě pracujeme. Vždyť pracujeme. Vždyť sem chodíme a chceme tedy víc. Tatínek plakát viděl, ale jen se pousmál a už utíkal do kanceláře, děti, kde na něj čekala jeho oblíbená milá kontrola z finančního úřadu. Ale nebojte se, děti, tatínek měl všechno v naprostém pořádku a tak po 5denní buzeraci 6 finančních úředníků zaplatil jen drobnou symbolickou pokutu, jen aby se neřeklo, jak pravil hlavní finanční úředník. Neřeklo se, děti, ale osobně mám pocit, že tatínkovi bude v pokladně těch 800 000 přece jenom chybět. Ale děti, tatínek na to raději nemyslel, protože by se z toho jinak posral. Pondělí, děti, když šel tatínek do práce, byl tam zase nový plakát. Stálo na něm: progresivní daně spravedlivá, lépe motivuje lidi. Tatínek si pomyslel, že je to spíš sviňárna, o čemž ho ujistil i pohled na pána na plakátu. A pokračoval do továrny. Ale děti, čas plynul, plakáty se střídaly, i nápisy na nich a pak přišly volby. Těch obyčejných lidí přišlo volit mnohem víc než těch neobyčejných. A tak se stalo, že ten pán z plakátu ty volby vyhrál.
po volbách děti, splnil všechno, co slíbil. No ne, nesplnil nic, ale tu progresivní motivační daň zavedl. Když si tatínek spočítal, kolik bude platit, musel uznat, že pán z plakátu nelhal. Skutečně ho to motivovalo a tak se na všechno vysral. Propustil lidi, továrnu prodal Vietnamcům, ty z ní udělali kamennou tržnici a s maminkou i s dětmi se odstěhoval do Monte Carla. A děti, jestli neumřel, žijí tam všichni spokojeně dodnes. Dobrou noc.